Takže ahoj, já se jmenuji Martin a přišel jsem vám říct něco ze světa webových styleguidů. Na úvod bych se chtěl zeptat, kdo z vás, teda nebudu se ptát, kdo z vás už používá, protože to se ptal Adam, ale zeptám se, kdo jste rád, když si stahujete nějakou komponentu nebo nějaký plugin nebo cokoliv, kdo jste rád, že u toho je nějaká dokumentace? Všichni? No to je neuvěřitelný. Druhá otázka, kdo z vás rád takovou dokumentaci píše? Je trošku, ano, tři masochisti? Výborně. Takže já teda nepatřím úplně mezi ty, kteří by dokumentaci rádi psali, ale mám ji rád, prostě je to tak. Jo. Takže na úvod jsem si připravil takovou jenom menší ukázku. Tohle je server aktuálně.cz, všichni ho znáte, chodím tam poměrně často přečíst si zprávy. Aktuálně.cz redesignoval asi před půl rokem, spustili novou verzi, která je přívětivější vůči mobilním zařízením a celkově se ty zprávy celkem pohodlně čtou. Takže při běžném používání je to celkem fajn, ale jakmile začnete procházet ten web trošičku do hloubky, tak si začnete všímat věcí, které nejsou úplně ideální. Když se přesuneme o jednu úroveň dál do sekce domácí, tak si můžete všimnout, že se kompletně změnil layout třeba. Jo? Fixní horní menu už není prostě až do krajů, je to uzavřeno v nějakém kontejneru. Celý obsah je takový lineárně poskládaný. Už to neodpovídá tomu původnímu konceptu. Když pokračujeme dál, tak v sekci magazín máme zase úplně jiný přístup. Je to daleko víc vizuální, jsou tam fotky, které mají nějaký overlay, titulek. A pokračujeme dál, tady se dostáváme zpět k původnímu konceptu toho nového redesignu, to znamená, že horní menu fixní, jsou tam už ty společné prvky, které jste mohli vidět. No a pak se dostaneme o rok zpátky do sekce sport, která ještě neproběhla ta nová úprava, je to v původním designu. Jiné barvy, jiná typografie, písmo, jiné komponenty, takže v podstatě se najednou dostáváme úplně jinam. No a nakonec jsme úplně na jiném webu. To jsme ale ve sekci video toho samého webu aktuálně.cz. Je to kompletně jiná hlavička, jiné uspořádání stránky, jiná navigace, nemůžeme vůbec se odsaď dostat zpátky. Jediné, co indikuje, že jsme na stejném serveru, je vpravo nahoře to maličké logo aktuálně. Čili tady to nabádá k tomu se ptát, jako kam se ztratila určitá konzistence a kontinuita toho designu. A právě konzistence, jak je známo a je to už hodně starý, je prostě jedna z nejsilnějších věcí z hlediska použitelnosti. A je potřeba prostě na to myslet a jak teda té konzistence můžeme v uživatelském rozhraní dosáhnout. A tady se právě dostáváme ke zmíněným style guideům, které by nám měly pomoci právě té kýžené konzistence dosáhnout. A style guideů je celá řada. Není to nějaký jeden prostě geniální style guide, který by vám spasil všechny vaše potřeby, ale je to celá rodina style guideů. Jsou to obsahové věci, nějaký obsahový manuál, nebo branding style guidy, nebo nějaká dokumentace kódu, může to být komponent library, jo? Nějaká prostě knihovna komponent. A těch style guidů je celá řada a je důležitý si uvědomit, co váš projekt potřebuje a co vám přinese právě nějaký ten benefit. Já jsem rozdělil style guidy do takových čtyř hlavních okruhů a chtěl bych se na každý ten okruh podívat podrobněji. Prvním je design a nějaký vizuální jazyk. To jsou věci, které jsou jistým způsobem globální a jsou společné pro tu značku nebo pro ten projekt jako takový. Já jako ukázku jsem si zvolil screenshot ze style guideu Rizo, což je nová věc od Lonely Planet, kdy oni se snažili
taky prostě sjednotit celou svoji vizuální prezentaci. Tohle je přehled barev, které jsou použitelné v tom rozhraní, všechny barvy jsou pojmenované, všechny mají svůj kód, čili pokud někdo jiný z nějaké jiné části nebo pro nějakou jinou aplikaci, která je v rámci Lonely Planet, to potřebuje použít, tak to má na jednom místě k dispozici. Do vizuálního jazyka také určitě spadá typografie, zase prostě věc, která přesahuje trošičku do všech prostě částí webu nebo nějaké aplikace nebo služby. A v případě Lonely Planet tomu tak je i v případě ikonografie. Jo, pro ně je to tak důležitý, že oni to chtějí mít konzistentní v rámci svého nějakého vizuálního jazyka. Čili do designu a vizuálního jazyka patří věci jako barvy, typografie, třeba i loga. Jo, pro spoustu projektů je zajímavý mít přímo logo ke stažení v křivkách, může to využít marketingové oddělení, může to využít nějaká třetí strana. Když je to veřejně dostupný a je to pod jednou adresou, tak to může přinést pozitivní efekt na vnímání i té značky. Druhou takovou skupinou jsou komponenty a paterny. Tady jsem zvolil příklad ze vznikajícího style guideu pro americké veřejné služby. Je to zatím v alfa verzi, ale už to pomalu nasazují na některé služby. Tohle je můj asi v tuhle chvíli nejoblíbenější style guide, ani ne tak technicky, ale protože jako představa, že česká třeba státní správa vytvoří nějaký ucelený style guide, a bude ho implementovat do těch webů a do těch služeb, že na všech místech to bude stejně koncepčně, budou tam třeba nějaké odlišnosti, ale to je takový sci-fi, že to je jak potkat v lese prostě jednorožce s Darthem Vaderem. Jo, to je prostě, to je neuvěřitelný. A rád bych to viděl jako někdy. Jestli se to někdy úspěšně zavede, tak bych to fakt jako rád viděl, protože to může být hodně zajímavý. Do komponent patří klasické věci, tlačítka, formuláře, jo, bříška, tabulky. A co je pro tu knihovnu komponent důležitý, je i nějaká ukázka toho kódu. V tomhle případě je tady HTML kód, ale ve spoustě případů chcete opravdu tam mít ten kód, který se reálně použije, potom který můžou vývojáři prostě vzít a rovnou použít. Čili do těch komponent klasicky všechny komponenty, které znáte, do patternů tam patří věci jako třeba hlavička nebo patička, může to být nějaký celistvý prvek, který je složen třeba z více komponent. Další kategorií je obsah a komunikace. Do obsahových style guideů patří různé manuály, různé právě tóny komunikace. Na to je krásný příklad, velice protěžovaný, prostě ukazují ho všude, jednoduše proto, že nikdo jiný tak jakože ucelený kvalitní style guide nemá. A to je style guide od MailChimpu, Voice and Tone. A ten ukazuje, jakým způsobem by to rozhraní nebo ta služba měla komunikovat vůči klientovi v různých situacích. Tady je příklad toho, když se jedná o nějakou úspěšnou akci, je jasný, že v případě, že se jedná o nějakou neúspěšnou akci, tak je potřeba nasadit úplně jiný tón komunikace. Například jako opravdu seriózní, rychle to vyřešíme, všechno bude v pořádku. Druhým obsahovým style guidem, který MailChimp má, jsou pravidla psaní obsahu. A ať už se jedná o blogové příspěvky, ať už se jedná o psaní na sociální sítě, psaní newsletterů a všech typů obsahu. Čili všichni, kdo přispívají do toho projektu nějakým způsobem, tak mají jednotný prostě style guide toho, jakým způsobem mají dodávat, jakým způsobem mají psát ten obsah. Mohou tam patřit i třeba i technické věci. Pokud je nějaký content management systém, tak třeba pravidla pro strukturování toho obsahu a i nějaký konkrétní třeba kódové věci. Alistapart má třeba v content style guideu, má i přímo, jakým způsobem značkovat ten markup. Poslední kategorií je kód a nějaké konvence. To je více technické, je to zaměřené více na vývojáře.
A typicky se objevují CSS style guidy, které mají pravidla pro to, jaké používá názvosloví, třeba jakou používá metodologii, jestli BEM, nebo SMEX, nebo objektový CSS. Potom, jakým způsobem třeba nazývat proměnný, jo? Nebo i třeba techničtější věci, třeba jakým způsobem lintovat ten kód. Čili netýká se to jenom CSS, ale obecně ty kódové věci a konvence se můžou týkat čehokoliv, třeba JavaScriptu. I Lonely Planet má třeba i sekci týkající se Gitu obecně. Tohle jsou takové čtyři hlavní okruhy, které postihují teda style guidy. A je potřeba si říct, k čemu je to teda jako vlastně dobrý. Obsahový style guidy, mají jasný přínos v tom, že se ucelí ta knihovna toho, co je možný. Jo, ta knihovna komponent a všechny pravidla se ucelí do jednotného uceleného prostě místa a všichni to mají k dispozici. Čili sjednotí se ty grafické prvky, sníží se celá komplexita toho systému, protože často se stává, že čím projekt narůstá, tak se na jednom místě implementuje ta samá funkcionalita jako na druhém místě, ale přitom ten kód je odlišný. Čili style guide umožní i to, že se nad tím dá pozastavit a říct si, dobře, rozšíříme třeba jednu konkrétní komponentu a tím snížíme komplexitu toho systému. Dlouhodobě by tedy to mělo mít ten efekt, že se prostě lépe udržuje nějaký firemní styl. Co je super, je prototypování, když prostě potřeba rychle založit nějaká nová sekce, nová stránka, tak jenom stačí, když designer řekne, je potřeba využít tenhle layout, tyhle komponenty a už se to dá rychle nakódovat, je to během chvilky hotový, není potřeba nad tím příliš přemýšlet. A snadněji se testují ty izolované případy, třeba u komponent je to super, že se v izolovaném místě dá otestovat, jak tam fungují dlouhé názvy, krátké názvy, zalomené řádky a všechny tyhle ty věci, které by v té aplikaci si museli nějak jako složitě hledat, tak tady je to prostě jasně na jednom místě daný a tím se i sníží množství chyb potom na produkci. A v neposlední řadě nástroj pro začlenění nových lidí. Já osobně jsem to nikdy takhle nepoužil, ale třeba v Lonely Planet nebo u Salesforce prostě píšou články, že HR, tam přijdou lidi, kteří už celý ten komponentový framework znají, ví přesně, jak to funguje, díky tomu, že si to na veřejné adrese prostě mohli všechno přečíst a ty náklady prostě na zapracování nového člověka jsou o dost nižší. No a co je podstatný, je samozřejmě komunikace. Komunikace mezi designery a vývojáři, mezi lidmi třeba, co píšou, marketing a podobně, a třeba i externí agentury. Jo? Jak jsem říkal, logo je potřeba, nemusí ho nikde googlit, prostě nemusí nikde mít nazdílený, prostě je to na jednom místě ke stažení a prostě hotovo. Čili na závěr bych chtěl zmínit jenom jedno doporučení, aby, jak píše Brad Frost, který je považovaný za víceméně za guru v tomhle oboru, tak je potřeba, aby ten style guide byl opravdu součástí interního procesu vývojového. Pokud nebude součástí třeba nějakého přímo buildovacího procesu, pokud bude sedět někde vedle a musí ho se udržovat separátně od toho projektu, tak to jednoduše nebude fungovat a stane se z toho takzvaný zombie style guide, který prostě je už nepoužitelný, protože jakmile ten style guide jenom o trošičku není synchronizovaný, tak už je jednoduše nepoužitelný. Čili tohleto je z mé strany všechno ohledně style guidů. Já děkuju za pozornost a pokud vás zajímají style guidy, můžete mě sledovat třeba na Twitteru. Díky.